Mě vždycky bavilo psaní, ale vždycky jsem psala deníky, anebo třeba nějaký básničky v pubertě a tak, ale to bylo vždycky jenom pro mě a nechtěla jsem to nějak zveřejňovat. Ale pak vlastně, když jsem končila bakaláře na DAMu, tak vyhlásili soutěž o nejlepší divadelní hru, kde vítězní cena je stáž v New Yorku. A to mi přišlo jako docela dobrá možnost něco zkusit, protože ta soutěž byla anonymní, takže by se když tak nikdo nic nedozvěděl. A pak vlastně tady Divadlo Letí vydalo výzvu na ten workshop a mně to přišlo jako skvělá příležitost, jak to posunout někam dál, protože jsem díky tomu, že jsem se dostala do tohohle workshopu, zjistila, že vlastně to, co píšu, třeba někoho baví. A stejně jako to mám i s divadlem, když se to líbí jenom jednomu člověku, tak mě to stačí. Takže teď díky tady tomu workshopu mám takovou inspiraci napsat něco pro veřejnost. Já mám rád takový ten jako trojboj, hraní, potom jako nějak jako režie a teď přesně jako ta třetí součást jako je ten text nebo jakoby ta hmota, která se jako tvoří. No a nějak už jsem si dřív možnost nějakou jako někde si zahrát a něco zrežírovat jako měl. Teďka mě jako hodně láká ta předloha pro ty tvůrce vlastně si to vyzkoušet. Tak já jsem se jednou na střední googloval životopis Haliny Pavlovské, kde bylo napsané, že vystudovala scenaristiku. A říkal jsem si, že když může Halina, tak můžu taky. A od té doby se vlastně věnuju psaní. Zrušený dramaťák a jeviště v hlavě. Asi protože jsem do této chvíle psala spíš pro rozhlas. Ráda píšu dialogy a vlastně mě zajímá, jak vyznívají v různých druzích médií. Já jsem chtěla režírovat, takže jsem se začala sama psát texty a až potom jsem zjistila, že jich spoustu existuje již napsaných.